je tady přišel, mám tady 100 světských, mám tady policejní ochranu a vlastně mě přišli vrátit nebo ohrožovat. Sledujte to, jo? Je to vidět? Vidíte to? Vidíte to? 100 policajtů tady je. Nebo 100 lidí. Já nevím, kolik policejních vozů. Je to vidět nebo ne? Já to přehodím takhle. Sledujte to, jo? Sledujte to. Já nevím, jestli to vidíte. 100 lidí tady je, jo? 100 světských na mě přijelo. A mám tady dneska policejní ochranu. Toto lidé, není sranda. Toto je zasraná píčovina. To je zasraná kravina, jo? Zasraná kravina, vole. Co tady teď udělali, vole? Ty vole. Tak, kdy vlastně na základě ty akce s Vencíčkem, což samozřejmě je všechno kurva zasraná show, ty vole, máme záběry, to všechno nahraný, tak jsem tam je přijel, kámo, 100 světských, vole, jo? Kurva, vole, do hajzlu, vole. Takže doufám, že sem přijede, vole, aspoň nová, až mě tady natočí, až mě tady pochytají ty močky, vole. Toto je moc, hele. Já musím být schovaný doma, je tady policijní vrtulník. Hele, vidíš je tam? Takže tady přijelo na mě 100 lidí. 100 lidí. Chápeš to? Tak já jsem tady samozřejmě pod policejní ochranou, ale nevím, kdo z nich je ozbrojený, jo? Protože to jsou fakt jakože úplně minimálně zvláštní lidi, jo? Takže ještě se na druhou stranu, kámo. Ale to jsem kurva nasranej, vole, Mě tady nikdo nebude ohrožovat, vole, můj rodinu, vole. Teď si jen tady by se nepřijeli policajti. Nevím, kde se dozvěděli, protože já jsem šel do práce a stále přede mnou tady 4 policejní vozidla. Že na mě jede, vole, 100 světských. Toto není sranda. Anži, řekni, toto už je moc. Toto kurva je za hranou, vole. Toto je za hranou, vole. Ale to není normálně, tak když je tohle nějaká to kurva, vole, a tady pochytají všechny ty močky, vole. Ale když je nějaká show, musí to pochytat. To hajzlu, to kurva, není možný tohleto. Je tam 100 lidí. 100 lidí. 100 lidí tady je. To jako přehání tohleto. Tohle to přehnali, vole. Pojď, co tam je aut. Zasraný močky, vole. Močky zasraný, vole. To není vidět, tam je tma. Tak, doufám, že sem přijde, vole, nová nebo nějaký zprávy, vole, aby to natočili, vole. Co se tady kurva děje, vole. Je rok 2024. Tohle je za hranou. Jo, přijde dalších jich. To jich bude víc než 100. To je víc jak 100. To, nevidíte, to je jich víc jak 100. Ty vole, odkud by se natočil. To je víc jak 100 lidí. Čekaj roky. Tak co? Co mi tam stojíte před barákem? Co vy chcete, vole? Já vás na kávu nepozvu, mládeži. Na kávu se vás nepozvu, vole. Magoři, vole. Čekaj ročinku, pozor. Tak, jsou tady. Tak ty omluv. Martina, čekej. Čekej. Dobrý, tady si OK. Co vysvětlím? Tak. Dobrý. Tak, a už pojď dolů. Tak pojď a jdeme to stačí. Jdeme to probrat. No. Tak to jde. Všechno to je nahraný. Tak tohle nahraný nebylo, my stát Bencu známe moc dobře. Všechno to je show nahraný. Já ti říkám, jak to je, tak si mě ptáte. Není to takhle, my Bencu známe všichni moc dobře. Odmala jsme s ním, no. Poslouchej. Jak to připravujeme? Aha, takže ta facka to bylo nahraný, no? Ta facka to bylo nahraný, jo? Počkej, já tam byl, já to znám, já tam byl předtím. Já vím, o co se tam jedná. Je to nahraný? Ne, tak myslíte mě důkaz? Poslouchej, vypni to. To nesmí být nahraný. Víme moc dobře. Posledajte při natáčení, to je při natáčení. Poslouchej, ne, buď tady. Tak jsme to vysvětlili na výstupu. To by nesmí být důkazy? Poslouchej, neukazujeme tohle nesmysl. Nesmysl nejsou. Co to nesmysl? Ano, obrovský nesmysl. Obrovský nesmysl. Ano.
ty si mu dal facku do ksichtu, ty si to tam nevidíš, ty nevidíš, jakou ránu si dal tomu člověku. O který věděl má, který a měl instrukce, že mě praští a dostane facku pravou rukou. A ta facka byla normální u tebe, jo? Říkal jsem mu, že ta facka, říkal jsem mu, že ta facka nebude úplně takováhle, dostal to i navíc prachy, dostal to víc prachy. U nás nezajímá. Ten se mě volal druhý den. No. Do telefonu mi všechno řekl. Nepovídej tvoje nesmysl. My víme, co tam schlastal. Tak jsem ho nakopnul. Vez a já si nechal. A to jsou a toho Peťáka. Toho Peťáka. Vez jsem se tam dobře schlastal na mrtky. Tam byli. 50 kilo vážně člověk. Koho jsme tam byli? Feťáka si tam nechal, aby ho byl. Jak se to můžeš představit? Jak ty jako promotér, co ty tady děláš ze sebe toho hrdinu, toho karabinu? Kurva, co mě nepotřebujete? Jak no. Kož to, já to musím to nevím. Poslouchej, jak jsi tady to, jak tím způsobem si můžeš... Ne, já nezeru stekli věci, vole, kurva. Na nás to nevím. Já ty nezeru stekli věci, já už mě tady volá někdo, chápeš to? Ano, ano, jakým právě si ty dovoluješ nechat jako promotér, ty děláš ze sebe promotér. Ale on to nevím, když je nějaký scénář a šo, Tři. A ten z Kauflandu, ten zmrt, co tam bouchal taky do těch dveří a do těch nohou a tak dále. Jakým způsobem si to dovolil? Tady z Kauflandu. No to tam máš, ty sekuriťák, to je sekuriťák, to je sekuriťák. No takže tři z toho byli, včetně tebe. Jak si to představuješ jako to? Když tady myslím, že to je scénář. Jaký je scénář? Když mě volá druhý den a je nemocný, no, pořád scénáře, a je nemocný, to je scénář. Ta facka má 50 kg, tak ukopneš hlavu podle scénáře. On se to pak schlastal. Pro nás nezajímá po tom, co bylo. Co bylo předtím? Tam budeš šel bez problémů, máme i spolu fotku, ukazujete, jak se fotíme spolu. Pozoruj mě. Mě neříkej tvoje nesmysle. Mě neříkej tvoje nesmysle. My víme, co se jedná. Aby jsi to zkrátili. Vy mě nevěříte. Aby jsi dával lidem patří. Já se vám nebudu vědět. Že nebudu říkat uchláků. Nebudu říkat uchláků. Já jsem uchylák? Já jsem se s ním. Nemusím mu nebovovat. Nebudu se nebovovat za to, co se neudělá do píši. Za policajta a potom, no. Co se jeho policajta? Co? Proč se tam spustil? Jo, bez toho lidí na mě? Ne. Co jsi sám dva? Ne. Jsi dva? Hele, co? Hej, hej, já jsem to vyzvěl. Chlapi, ničemu to nebude. Já se nebudu, počkej, ty se nebudu mluvit. Já se nemluvím za to, co kurva bylo připravený, chápeš to? Ty se nemluvím. Jako, ty říkáš, se nemluvím. Když neuděláš ten stejčí, že se mu přiznáš? Ty se nemluvím. Poslední otázka. Poslední otázka. Umluvíš se nebo ne? Pokud se umluvím, otáhne to vážně. Umluvíš se nebo ne? Tam se tě otázka. Nepůjdeme, když tak. Ale já si umluvím o tom. Nemluvím si to. Ne mě. No, tak to musím umluvit. Když se budeš umluvit, jen co nekaš to za to, co si mu udělal, to za první. A za druhý nám všem komediantům a světským, že si nás vedeš do hudu. Jo, dobrý. Omlouvám se Vencovi, jak říkal, Krčkovi a všem... Ne Krčkovi, Krčkovi. Omlouvám se Vencovi, Krčkovi a všem komediantům, co si je vedu do tlamy, je to tak? Máš to vyřešit. Už si nás zhubil. Je to vyřešit? Už si nás zhubil. Dobrý. Říkám, že to tady jako to vyřešit. Jenom pro příště to vyřešit. Každopádně můžete Já jsem. Jo? Jde, pojď.